Dobrý den, tímto bych vás chtěl přivítat na listopadovém zastupitelstvu roku 2023. Nyní bych přišel k volbě ověřovatelů zápisu, kdy navrhu pana Jirutku a pana Kajzera, jestli máte někdo jiný protinávrh, na jiné dvě osoby. Nemáte, jak já poprosím o hlasování. Děkuju. Ověřovatelé byli schváleni. Nyní přečtu program jednání. Za prvé volba ověřovatele zápisu, za druhé projednání a schválení programu jednání, za třetí prodej pozemku parcelní číslo 4401/13, lokalita Umitexu, manželé JS a IS, za čtvrté prodej pozemku parcelní čísla 4401/34, lokalita Umitexu, manželé MK a IK, za páté prodej pozemku parcelní číslo 4401/33, lokalita Umitexu, manželé MK a HK. Za šesté prodej pozemku parcelní číslo 4401/36, lokalita Umitexu, žadatel SR. Za sedmé prodej pozemku parcelní číslo 4401/29, lokalita Umitexu, žadatelé manželé MK a PK. Za osmé prodej pozemku parcelní číslo 4401/27, lokalita Umitexu, manželé JK a MK. Za deváté prodej pozemku parcelní číslo 4406/6, lokalita Umitexu RP a MM. Za desáté prodej pozemku parcelní číslo 4404/1, lokalita Umitexu LE. Za jedenácté prodej pozemku parcelní číslo 4401/19, lokalita Umitexu PK. Za dvanácté prodej pozemku parcelní číslo 4401/18, lokalita Umitexu, manželé TJ a LJ. Za třinácté žádost prodej části pozemku parcelní číslo 350 v katastrálním území Mimoň. Za čtrnácté prodej pozemku parcelní číslo 413 a parcelní číslo 414 v katastrální území Mimoň, lokalita UL Okrouhlická. Za patnácté smlouva o přeložce VN Mitex. Za 16. žádosti o dotaci podpora primární péče, za 17. dopravní obslužnost kraje 2024/2028, za 18. zrušení usnesení Z23/100, za 19. zápis jednání kontrolního výboru, za 20. zápis jednání finančního výboru. Zastupitelé, jestli má nějaký bod do toho nemají, já mám teda několik změn tady, 4. První je zařazení změna rozpočtu číslo Z39 pozemky Umitexu distribuční soustava NN. Zde se jedná o to, že musíme připojit ty pozemky na Mitexu k síti, takže jsem musel požádat ČES o to, aby to v podstatě udělal, takže tady jsou nějaké smlouvy, k tomu se jedná rovnou i bod číslo 22. A jestli bych chtěl požádat o hlasování u tohoto bodu, jestli souhlasíte se zařazením, prosím o hlasování. Děkuji, to byl zařazen. Bod číslo 22, budoucí smlouva, připojení pozemku Mitexu k NN. To je v podstatě to samé, ale to už je smlouva, takže já bych poprosil o zařazení k tomu tohoto bodu. Děkuji, bod byl zařazen. Teď je bod číslo 23, změna rozpočtu číslo ze 40 bytové hospodářství, přesun mezi ORG. Tam se jedná o byt na náměstí Julia Fučíka, který se opravil, ale při opravách se nepočítalo v podstatě s tím, že se našli, že tam není odvod okapů, našla se tam jímka pod barákem přímo, kam otejkali všechny ty okapy a barák byl mokrý, nebo dům byl mokrý z toho, potom zároveň se tam muselo udělat, teda když se to celý rozkopalo, ten venkovní plac, a k tomu se muselo udělat nějaký nové kůlny, které se v podstatě museli zbořit, protože to všechno tam viselo na tom septiku na nějaký kolejnici. A zároveň se pak museli opravit chodníky, protože se to muselo vyvíc ven ta voda z těch okapů a hromosvody se tam museli udělat. Zastupitelé, jestli má nějaký, teda poprosím o hlasování o zařazení tohoto bodu. Děkuji, bod byl zařazen. A tady je, musím teda navrhnout vyřazení bodu 18, zrušení usnesení Z23/100, ale nejedná se, to je o té vyhlášce ohledně hospod, ale nejedná se kvůli tomu, že bych to tady nechtěl projednávat, ale kvůli tomu, že ministerstvo vnitra do dnešní doby nerozhodlo v této věci a bude to tady
potom následně až ministerstvo vnitra v této věci rozhodne, protože ještě nám neposlalo rozhodnutí, vyžádalo se nějaké věci ještě od nás, ty jsme dodali, ale ještě nerozhodli, takže by to tady stejně bylo znova a museli bychom to projednávat opakovaně, tak proto to jako chceme vyndat, nejedná se o to, že bychom to tady nechtěli projednávat. Takže já poprosím zastupitele o vyřazení tohoto bodu. Děkuju, bod byl vyřazen a nyní teda poprosím o schválení programu jednání zastupitelstva. Děkuju, program byl schválen, nyní přejdeme k bodu 3. Prodej pozemku parcelní číslo 4401/13, lokalita Umitexu, manželé JS a IS. Zastupitelstvo města Mimoč schvaluje důvodové zprávy za A. Prodej pozemku parcelní číslo 4401/13, orná půda v katastrálním území Mimoň o výměře 1008 metrů čtverečních za účelem užívání na stavbu RD v lokalitě Umitexu, manželů Mimoň. Cenou 1730 korun za metr čtvereční včetně DPH určenou dle znaleckého posudku a za podmínek uvedení předložené kupní smlouvy a za B kupní smlouvu a ukládá starostovi města kupní smlouvu, která je přílohou tohoto usnesení podepsat. V podstatě zde se jedná o, budeme počítat všechny pozemky, následně ještě příští měsíc přijdou, myslím, tři další pozemky a budou se prodávat všechny tyto pozemky Umitexu, kdy nyní bude probíhat soutěž na kanalizaci a vodu, bude vyhlášená teďka a zároveň teda poté, až bude hotová kanalizace a voda, tak by měl nastoupit ten čas někdy na konci roku a udělat to zasíťování a bude to všechno předané, jak to má být. Takže finanční výbor, jestli měl něco k těmto prodejům pozemků, tak pan Konopický třeba. Já tak asi i dopředu, nevím, jestli to mluví. Ke všem bodům finanční výbor přijal usnesení takové, že doporučuje schválit. Děkuju. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci. Nemají občané? Jo, má pan Štefest. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem měl za to, že ty pozemky budou přednostně pro lidi z Mimoně. Takhle, ty pozemky jsou zde vyhlášené už od června? Června asi? V podstatě přihlásili se mimoňáci většinou, tady tohle je taky mimoňák, tenhle ten z Prahy, on se jenom chce vrátit zase z Prahy. Ono to bylo, jako jsou vyhlášené, v podstatě se přihlašovali jenom občani tady a následně ještě bude, teprve nyní se to vyhlásilo na S-Reality, se to dalo na web a teprve teď to v podstatě bude vidět jakoby celý stát, že prodáváme pozemky. Jinak to bylo vyhlášeno nejdřív na úřední desce tady, bylo to do našich novin, na facebookových stránkách, takže se přihlásili a zůstává tam ještě asi, a nevím, jestli 13 volných pozemků, asi tak. Zastupitel ještě nějaký dotaz? Nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuju, usnesení bylo schváleno. Bod 4. Prodej pozemku parcelní číslo 4401/34, lokalita Umitexu, manžele MK a IK. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje dle důvodové zprávy. Za A. Prodej pozemku parcelní číslo 4401/34, orná půda v katastrálním území Mimoň, o výměře 1421 metrů čtverečních za účelem užívání na stavbu rodinného domu v lokalitě Umitexu, manžele jim Mimoň za cenu 1730 korun za metr čtvereční včetně DPH určenou dle znaleckého posudku za podmínek uvedených předložené kupní smlouvě a za B kupní smlouvu a ukládá starostovi města kupní smlouvu, která je přílohou tohoto usnesení podepsat. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já prosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 5. Prodej pozemku parcelní číslo 4401/33, lokalita Umitexu, manžele MK a HK. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje důvodové zprávy za A. Prodej pozemku parcelní číslo 4401/33, orná půda v katastrálním území Mimoň, o výměře 1045 metrů čtverečních za účelem užívání na stavbu RD v lokalitě Umitexu, manžele jim.
ještě za cenu 1730 Kč za metr čtvereční, včetně DPH, určenou dle znaleckého posudku a za podmínek uvedených předložené kupní smlouvy a za B kupní smlouvu a ukládá starostovi městu kupní smlouvu, které přijalo tohoto usnesení, podepsat. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci, nemají, občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 6, prodej pozemku parcelní číslo 4401/36, lokalita Umitex, uživatel SR. Zastupitelstvo města mimo schválené důvodové zprávy. Za A, prodej pozemku parcelní číslo 4401/36, orná půda v katastrálním území Mimoň, o výměře 994 m². Za účelem užívání na stavbu rodinného doma v lokalitě Umitexu, paní 371/24 Mimoň za cenu 1730 Kč za metr čtvereční, včetně DPH, určenou dle znaleckého posudku a za podmínek uvedených předložené kupní smlouvě a za B kupní smlouvu a ukládá starostovi města kupní smlouvu, které přijalo tohoto usnesení, podepsat. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 7. Prodej pozemku parcelní číslo 4401/29, lokalita Umitexu, žadatelé manželé MK a PK. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje důvodové zprávy. Za A, prodej pozemku parcelní číslo 4401/29, orná půda v katastrální území Mimoň o výměře 943 m² za účelem užívání na stavbu RD v lokalitě Umitexu, manželů 480/24 Mimoň za cenu 1730 Kč za metr čtvereční, včetně DPH, určenou dle znaleckého posudku a za podmínek uvedených předložené kupní smlouvy a za B kupní smlouva ukládá starostovi města kupní smlouvu, které přijalo tohoto usnesení, podepsat. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 8, prodej pozemku parcelní číslo 4401/27, lokalita Umitexu, manželé JK a MK. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje důvodové zprávy. Za A, prodej pozemku parcelní číslo 4401/27, orná půda v katastrálním území Mimoň, o výměře 1012 m² za účelem užívání na stavu RD v lokalitě Umitexu, manželů 1730 Kč za metr čtvereční, včetně DPH, určenou dle znaleckého posudku za podmínek uvedených předložené kupní smlouvy a za B kupní smlouvu a ukládá starostovi města kupní smlouvu, které přijalo tohoto usnesení, podepsat. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já prosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za deváté, prodej pozemku parcelní číslo 4400/6, lokalita Umitexu RP a MM. Zastupitelstvo města Mimoň schválili důvodové zprávy. Za A, prodej pozemku parcelní číslo 4404/6, orná půda v katastrální území Mimoň o výměře 998 m² za účelem užívání na stavbu RD v lokalitě Umitexu, paní 71/24 Mimoň za cenu 1730 Kč za metr čtvereční, včetně DPH, určenou dle znaleckého posudku a za podmínek uvedení předběžné kupní smlouvy a za B kupní smlouva ukládá starostovi města kupní smlouvu, které přijalo tohoto usnesení, podepsat. Zastupitelé, jestli mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 10, prodej pozemku parcelní číslo 4404/1, lokalita Umitexu LE. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo důvodové zprávy. Za A, prodej pozemku parcelní číslo 4404/1, orná půda v katastrálním území Mimoň o výměře 1166 m² za účelem užívání na stavbu rodinného domu v lokalitě Umitexu panu 71/24 Mimoň za cenu 1730 Kč za metr čtvereční, včetně DPH, určenou dle znaleckého posudku a za podmínek uvedený předložené kupní smlouvy a za B kupní smlouvu a ukládá starostovi města kupní smlouvu, které přijalo tohoto usnesení, podepsat. Zastupitelé mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já prosím o hlasování.
Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 11, prodej pozemku parcelní číslo 4401/19, lokalita u Vitexku PK. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje do důvodové zprávy za A. Prodej pozemku parcelní číslo 4401/19 od nápůda v katastrálním území Mimoň o výměře 984 m2 za účelem užívání na stavbu RD v lokalitě u Vitexku panu 471/24 Mimoň za cenu 1730 Kč za metr čtvereční včetně DPH určenou dle znaleckého posudku za podmínek uvedený předložené kupní smlouvě a za B kupní smlouva ukládá starostovi města kupní smlouvu, která je přijel tohoto usnesení podepsat. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já prosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za 12. prodej pozemku parcelní číslo 4401/18, lokalita Umitexu manželé Teje a Elie. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje důvodové zprávy za A. Prodej pozemku parcelní číslo 4401/18 od nápůda v katastrálním území Mimoň o výměře 284 m čtverečních za účelem užívání na stavbu rodinného domu v lokalitě Umitexu manželům 471/24 Mimoň za cenu 1730 kč za metr čtvereční včetně DPH určenou dle znaleckého posudku a za podmínek uvedený předložené kupní smlouvě a za B kupní smlouva ukládá starostovi města kupní smlouvu, které přijel tohoto usnesení podepsat. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já prosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 13, žádost prodej části pozemku parcelní číslo 350 v katastrální území Mimoň. Zastupitelstvo města Mimoň neschvaluje důvodové zprávy. Záměr prodat část pozemku parcelní číslo 350, zastavená plocha nádvoří v katastrální území Mimoň. Zde se jenom upřesním, že se jedná o pozemek v ulici v podstatě Malá za naším domem, kde máme bytový dům, tak sousední dům chtěl odprodat. Majitel sousedního domu chtěl odprodat část tohoto pozemku, který používají naši nájemníci, tak jsme toto zamítli. Doporučujeme to zamítnout, i zastupitelstvu na radě jsme toto odmítli. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já prosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za 14. prodej pozemku parcelní číslo 413 a parcelní číslo 414 katastrální území Mimoň, lokalita ulice Okrouhlická. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje důvodové zprávy za A. Prodej pozemku parcelní číslo 413 zastavená plocha a nádvoří o výměře 107 m2 a pozemku parcelní číslo 414 zahrada o výměře 102 m2 v katastrální území Mimoň za cenu dle zásad pro prodej a pronájem nemovitostí o výši 350 Kč za metr čtvereční plus DPH za účelem užívání jako zahrada manipulační plocha panu 471/24 Mimoň. Za B předloženou kupní smlouvu, za C ukládá starostovi města kupní smlouvu, které přijelo tohoto usnesení podepsat. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 15, smlouva o přeložce VN Mitex. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy číslo 81-20-09-37-55 u budoucí smlouvy o realizaci přeložky distribučního zařízení určeného k dodávce elektrické energie vyvolané připravovanou investiční akcí bytová zástavba u Mitexu se společností ČES, distribuce AS, IČO 247-290-35 se sídlem Teplická 874-8 405-02 Děčín Římská 4. Podmokly a ukládá starostovi města tuto smlouvu, které přijelo usnesení podepsat. Příslušné finanční prostředky výši 1 575 000 Kč bez DPH budou zahrnuty do návrhu rozpočtu města na rok 2024. Zde se jedná o to, že ČES, když dával to vysoké napětí do země, tak v tomto úseku ho dal v podstatě tak, že zasahuje do těch parcel, on se vyhýbal asi stromům nebo čemu, místo aby to dal blíž jakoby k tomu a hlavně to není rovina, je to v podstatě křivě udělaný, takže to naše náklady musíme přebudovat. Když to ČES ale zase dával do země, tak po nás nechtěl žádné peníze, udělal to zadarmo celé, to nízké napětí umožnil v podstatě tu zástavbu, aby jsme ukrajovali od těch pozemků v podstatě všechny kousky, tak by to bylo divné, ty kousky, kdyby jsme ukrajovali tam. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci ještě jiný? Nemají, občané nemají, tak já prosím hlasování.
Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 16, žádosti o dotaci podpora primární péče. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje podání, za prvé podání žádosti o dotaci nastavení úpravu objektu občanské jednosti Letná ČP 253 na zubní ordinaci z dotačního fondu Libereckého kraje. Oblast podpory 9, zdravotnictví 9.4, podpora primární péče. Za druhé vyčlení finančních prostředků na vlastní podíl města nad rámec poskytnuté dotace do výše vysoutěžené ceny dle rozpočtu města na rok 2024. Zde se jedná o to, že jsme v podstatě dosáhli dohody se zubařem, který sem chce přijít do Mimoně. Musíme mu postavit ordinaci, protože žádnou nemáme zde a on ji potom bude mít v pronájmu od nás. Jedná se o domeček, v podstatě ta školní jídelna, co je vedle zvláštní školy na Letné. Vypsal na to kraj dotaci 1 milion korun, na to je vypsaná a chceme o ní požádat, aby jsme snížili naše náklady. Je tam podmínka, že musí ten doktor nabrat určitý počet pacientů příští rok a musí začít ordinovat do konce příštího roku. A chceme to požádat teďka, protože 1.12. je myslím poslední nejzazší termín o to, kdy do toho můžeme požádat Liberecký kraj. Zastupitelé, jestli mají nějaký dotaz této věci? Nemají občané, nemají, tak já prosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 17, dopravní obslužnost kraje 2024 až 2028. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy o spolupráci při zajištění dopravní obslužnosti Libereckého kraje číslo smlouvy OLP /2898/2023 na období od roku 2024 do roku 2028 s Libereckým krajem IČO 70-89-15-08 se sídlem u jezu 642/2A 461-80 Liberec 2. Prověřuje starostu města tuto smlouvu podepsat příslušné finanční prostředky ve výši 1 271 000 KČ za kalendářní rok budou zahrnuty do návrhu rozpočtu města na rok 2024. Jedná se o smlouvu, která je v podstatě uzavřena každý rok, ale Liberecký kraj nám to navrhl uzavřít na delší období, kdy garantuje nějakou cenu o stejné výši. Je tam jenom o nějakou inflační doložku navýšení toto, takže toto navrhuje Liberecký kraj. Zastupitelé, jestli mají nějaký dotaz této věci, nemají, občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 18, zápis jednání kontrolního výboru. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis jednání kontrolního výboru ze dne 13.11.2023, který je přílohou důvodové zprávy. Zastupitelé, jestli mají nějaký dotaz důvodové ke kontrolnímu výboru, nemá, občané také nemají, tak prosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 19, zápis jednání finančního výboru. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis jednání finančního výboru ze dne 20.11.2023, který je přílohou důvodové zprávy. V podstatě finanční výbor to zde všechno řekl, zastupitelé mají nějaký dotaz finančnímu výboru, nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 21, budoucí smlouva připojení pozemku Mitexu k NN. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje uzavření smlouvy číslo 23 SOB. S01-41-222-465-26 o budoucí smlouvy o připojení odběrných elektrických zařízení distribuční soustavě NN pro budoucí zástavbu rodinných domů v lokalitě u Mitexu se společností ČEZ Distribuce AS IČO 247-290-35 se sídlem Teplická 874/8 405-02 Děčín Římská 4 Podmoklí ukládá starostovi města tuto smlouvu, která přijde usnesení podepsat po schválení související navrhované rozpočtové změny zastupitelstva. Se jedná o to, že to v podstatě často poslal nyní a musíme to do 30 dnů podepsat a odeslat jim část těch peněz, co chtějí, to je půlka, to je, potom to bude v dalším bodě, to je 268 tisíc, který musíme poslat, aby zasíťovali celý tu lokalitu u Mitexu. Zastupitelé, jestli mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za 22. změna rozpočtu číslo ze 40 bytové hospodářství přesun
mezi ORG, zastupitelstvo města Mimoncové změnu rozpočtu číslo ze 40, snížení kapitálových výdajů o 268 000 Kč a navýšení kapitálových výdajů o 268 000 Kč v rámci upřesnění investičních akcí jednotlivých organizací paragrafu bytového hospodářství dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Já se musím omluvit. Jo. Takže se omlouvám, tam ten bod, který jsme schvalovali, byl 22, teďka předtím, a nyní potřebujeme schválit teda bod 21. Já ho nyní přečtu. Tady. Zastupitelstvo města Mimoň schválí změnu rozpočtu číslo ze 39 navýšení kapitálových výdajů na připojení pozemku v lokalitě budoucí zástavby rodinných domů u Mitexu k distribuční soustavě NN a navýšení financování o 245 000 Kč dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. To je v podstatě, jak jsem to vysvětlil, akorát jsem řekl špatnou částku, je to 245 000 Kč, je to půlka požadované částky, 500 000. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já prosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 23, změna rozpočtu číslo ze 40, bytové hospodářství, přesun mezi 20 mezi ORG. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo ze 40, snížení kapitálových výdajů o 268 000 Kč a navýšení kapitálových výdajů o 260 000 Kč v rámci upřesnění investičních akcí jednotlivých organizací paragrafu bytového hospodaření dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Zase jedná, jak jsem říkal, v podstatě o ty více náklady, které byly na tom domě ohledně kanalizace, septiku, zbourání, přeložky té kanalizace, udělání hromosvodu a vybudování nových kůlen, co tam jakoby byly takových kojí. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuju, bod byl schválen a nyní teda interpelace. Zastupitelé si mají nějaký dotaz? Pan Kajzer. Já se chci jen zeptat na Hvězdovskou ulici, ta trasa za přejezdem, tam to drom, rozpadají se tam v pustě a je tam spousta zásahů od čvaků a opravdu tam jsou díry, když tam lidi kličkou přejíždějí z jedné strany na to, aby se ten výrám vyhnuli. Víme to, na rok 2025 je připravená celá oprava této části, tam v podstatě to záleželo na SVSC, až dodělá projekty, je to domluvené s krajem, který to zaplatí teda, ale je to připravený až na 2025, protože příští rok oni to nestihnou, budou mít povolení příští rok tedy, takže mají nastoupit 2025 někdy hnedka na začátku jara. Ten rok v podstatě to ještě musíme nějak záplatovat tam, protože víme, že se to rozbilo celý. Zároveň se tam kanalizace posune z té zeleně, co je nahoře, protože tady ve spodu zůstává stejná v délce, takže tady budou problémy s objížděním, ale když se vyjede potom vejš, tak se kanalizace musí posunout do silnice, protože ona je tam v té zeleni, ale tam jsou všude vysoký napětí, všechno, takže se to nedá ani jakoby opravovat, takže se kanalizace posouvá tam do silnice. Ale 2025 to bude opravené. Jinak ještě 2026 se bude dělat ulice Malá, ale jenom voda tady, protože se zjistilo, že voda je špatná. Chtěli jsme požádat Liberecký kraj o v podstatě peníze na opravu této komunikace ohledně toho, že zde byla v podstatě obousněná teďka kvůli jejich silnici opravě, ale kanalizaci zde dělali v roce 2020 a vodu z roku 1926 jako nevyměnili. Voda tady prostě zůstala z roku 1926, kanalizace je nová, 20 let stará, ale voda tu z roku 1926, nevím, proč se to neměnilo, když to bylo celý rozkopaný někde v roce 2000. Si pamatuju, že to bylo celý rozkopaný. Takže to se bude rodila v roce 2026, zároveň se bude dělat i Ralska v roce 2026, se opravuje, to jsou ty kostky, jak jsou tam v podstatě na sídliště, když se jede, tak tam se to rozpadá také. A v roce 2020 7 se má opravovat ulice Svébořická. Jinak příští rok vodáci budou opravovat jenom Letnou, budou tam dělat dvě etapy, v podstatě by to měli celý udělat, to je ta dneska teď to dělají ke Gimplu, pak to budou dělat tam dole a postupa ke zvláštní škole, mělo by to být příští rok celý opravený, to je na příští rok, plus budou dělat u nemocnice novou vodu protlakama, částečně, protože u nemocnice tam voda praská všude v té zelení, takže tam se budou dělat nový protlaky a ve Vranově budou dělat protlakem zbytek vodovodu, který zde není.
takže jinak jsou všechny akce v podstatě domluvené se SVSkou až do roku 2027. Já ještě jednou v té malé ulici. Ta malá ulice se musela dát daleko později, protože já si pamatuju, že v roce 2008 jsem byl jednat na dopravácích v České Lípě, aby se přeložila ta parkovací místa z té prakticky strany, kde je OPMP, aby tam byly parkovací místa, protože takhle všechny přeložky, teda všechny přípojky k těm barákům v malé ulici, všechny se propadaly. Takže to se muselo dělat daleko dřív, než jako jste říkal. No, já nevím, jestli možná 2002, ale ta voda, ona se tam opravila, totiž jenom přípojky se opravily, ty vodovodní. Ale ten hlavní řád... Přípojky se neudělali. Nebo neudělali, nevím. Všechny odpustá, se podívejte teď, když ještě furt... No se to propadá teďka, no. Přípojky jsou... No, ale... No, takže voda se prostě není, je z roku 1926, tam musí opravit se 2026, se to líc celý připravuje. Protože se to propadá. To jsme chtěli, aby se to přeložilo právě na tu stranu k těm barákům, aby přesto nejezdili ty kamiony, aby to vůbec vydrželo. Teď tam budou stát zase auta, dva roky a uvidí se. Jo? Zastupitelé si mají nějaký ještě dotaz? Nemají tam, s občanou se hlásí pan Špaček. Co postavte, pane Špaček? Tak dobrý den, vážení zastupitelé. Myslím, že se asi nemusím představovat svým jménem. No, chtěl bych se, jsem tady proto, abych se vyjádřil a zeptal na určité věci z minulého zastupitelstva. Ale především ještě řeknu, bych chtěl říct, jsem tady zaslechl, že jste ten bod o těch, bavíme se o vyhlášce, o omezení těch restaurací, že jste ho odložili dneska do doby, dokud nerozhodne ministerstvo vnitra. Ano. Tak no, v pořádku. Já bych jenom k tomu chtěl dodat, že z mýho pohledu v té vyhlášce je takových nejasností, že samozřejmě čekám taky na vyjádření ministerstva vnitra a jsem objednaný dokonce i u právníka a pokud to bude možné, tak se budu i prostě přes právníka bránit já, protože mně přijde, že v té vyhlášce vaší je spoustu nejasností. Takže jenom podotknu, že až přijde vyjádření, tak určitě k tomu budu mít ještě já, minimálně já nějaké otázky, protože říkám, podle mě tam je spoustu nejasností. To je jenom tady k tomu dnešnímu bodu. A no, nebo jestli to... Aby to bylo postupně. Takže nejasnosti, pane Špaček, ministerstvo vnitra nás požádalo na základě asi vaší žádosti o přezkum. My jsme to museli přezkoumat, to se musí postupovat podle toho, co tam bude vzniknout. My jsme jim poslali teda ty věci, ona bude předělaná kvůli tomu přezkumu, nevím, ale jestli kvůli vám zrovna tam, ale bude přezkoumaná kvůli tomu přezkumu jinak. Kdyby vás to zajímalo, ty vyhlášky jsou dělané podle ostatních měst, když začnete tady povídat, máte třeba. Máte tady, já tady mám vyhlášku z Karlových Varů, jinak a různých ostatních měst, kdy to je ještě přísnější, kdy ta vyhláška trvá na celý rok do půlnoci. Tak vám to jenom sděluju tady a teď pokračujte dále. Já s tím nemám sebe menší problém, já neříkám. Já jenom mám tady nějaké nejasnosti, že tady třeba je hospoda, která zavírá v 9 hodin a ta v té vyhlášce je a pak je tam hospoda, která je v úplně stejné obytné zóně, jako ta válcovna a ta v té vyhlášce není, ale to je jedno, to teď tady nebudeme řešit. Počkejte, a která? To je jedno. To je podle lokalit, to není podle toho, protože podle výkladu ústavního soudu, to je jedno, dojděte si za právníkem, vám to vysvětlí tam. Podle lokalit se to dělá tak, totiž ústavní soud rozhodl, že v místech, jako je třeba sídliště, protože to je ústav, jakoby sídliště, tak v tom sídlišti se může udělat omezení, pokud se tam v podstatě ty restaurace narušují ten klid tam. A takhle postupuje hodně měst v tomto státě. Říkám, já si nebudem to tady řešit, já jenom říkám, že pokud budu mít možnost, tak budu na ministerstvu ještě vznášet nějaký dotazy. To je vznášejte. No, ano. No, nicméně bych se teda hlavně kvůli čemu tady jsem, je kvůli minulému zastupitelstvu. A normálně bych se tě, Petře, jako chlap chlapa, chtěl zeptat, proč lžeš, proč nás urážíš, a říkáš tady veřejně lidem nepravdy. Tak normálně se tak tě ptám, Bobine, teď si budeme tykat teda. Normálně se tě ptám jako chlap chlapa, prosím tě, a v čem jsem lhal? Řekni, v čem jsem lhal, abych mohl vždycky říct, v čem jsem lhal. No, povídej. Dobrý, tak malej moment.
No, povídej. Já si to připravím. No, připrav si to. Těch lží, já když jsem to... Ne, prosím tě, nejdřív začni povídat ty lži. Já když jsem to zastupitelstvo viděl, Probi, tak ne, jsem málem řekni, prosím tě, ty lži. No, malý moment. Já si to vyndám. Vyndej. Takže... Nejdřív bych teda jako podotknul, že... Co se týče naší restaurace, tak za celý léto, chci, aby to zastupitelé slyšeli, aby neslyšeli jenom ten váš názor. Já za celý léto neeviduju, že by u nás přišli jednou policisti a stěžovali si, pane Špaček, někdo si stěžuje, máte tady bordel, že by se oháněl i hygienou. Ani jednou za náma nikdo nebyl. Ani jeden občan za mnou celý léto nebyl, konkrétně u nás, že by si někdo stěžoval. Prosím tě, tak tam mám pana městského policistu, protože za celé léto víš, ono se nejedná o tvoji hospodu. Ono si stěžují lidi na ty venku, co dělají bordel, ne na tvoji hospodu. Takže nevím, proč by měli chodit za tebou, že hosti venku dělají bordel. Takže si stěžují v podstatě na tohleto. Jinak, když si vemu tu lež, jak ty říkáš, že tam píská, tak tamhle ti třeba řekne pan Vodba, který tam stál zrovna, ve 2 ráno vylezli, všichni pískají na celý sídliště. Nepovažuju to, že... jsem tam asi, nevím, v čem jsem hlál, to jedno. Takže to se dělo, pouštělo celou dobu tam, takže to je docela pravda. A myslím si, že já ti teďka tady najdu někde i městskou policii, kterou jsme museli dát, co jsme museli poslat jakoby na ministerstvo a já ti ukážu, kolik přestupků bylo u tebe. A zatím povídá, já ti to najdu tady. No a tak já nevím, tak řekněte sami, když jsou teda jako přestupky, tak bych asi o tom měl být informovaný. Poslední přestupek byl snad řešený teďka u tebe, byla tam státní policie, chtěli po tobě záznam z kamer ve 17:15, co se tam stalo. Ty si záznam kamer odmítl policii vydat a následně si řekl, že ho nemáš. No, co je na tom špatného? No, teď nic, no, Bobine, to je úplně v pořádku. Prostě spolupracovat s policií při řešení přestupku. Za celý léto neevidujeme v naší provozovně jediný přestupek, že by přišel prostě policista, nebo přišel někdo z občanů, nebo jak ty se obracíš na hygienu, že nedodržujeme nějaký hluk. To bylo snad u Halloweenu. To jsme se bavili potom snad někde na Facebooku. To jsem tady ani neříkal. Já neříkám, že je všechno vždy stoprocentní. Já souhlasím s tím. A to jsem tě žádal lodi osobně, abys to stlumil, pokud to tam děláš. Místo toho se stalo to, co se stalo. Bylo to se na plný pecky. No, tak to dobrý, tak za to si třeba můžu posypat i já popel na hlavu, ano, s tebou třeba můžu s tím Halloweenem souhlasit. Nicméně to je jedna jediná akce za celý léto. Jak říkám, v životě jsem nezažil, že by chodili občané ze sídliště a někdo mi tam nadával, pane Špaček, uklidněte si to tady. Ba naopak chodí kolem naší hospody lidi a chválí nás, jak to tam máme krásný, jak se tam o to staráme. Ale Bobine, to já ti neříkám, že to tam nemáš hezký. No, tak ale to furt nás jenom urážíš. Ne, hele, to já jsem tě neurazil nikde. Máš to tam hezký, ale tvoji hosti se nechovají zrovna, jak mají. A tady máš seznam přestupků, koukni se na to. Tady máš seznam přestupků, který tam byly řešený. A kdyby tě to zajímalo, to se nevolal ani já. Já jsem volal za celou tu dobu tady nikde, když tam křičeli v okolí té hospody. A ono se to netýká totiž tebe jenom. Ono se to týká jako i Lenky, když sedějí u něj na předzahrádce. Ale ty hosti jsou od tebe, protože odcházejí ve 3 nebo ve 2 ráno, to je jedno jakoby. A nebo tam stojí pod tím pultem a křičí dál. Nebo ti tady můžu poslat, jak tam tancujou ve 3 ráno, jestli chceš. Ale tady jde o to, že ty jsi to minulý zastupitelstvo podal tak, já že za podal. Všechno, podal jsi to tak, že za všechno můžeš Špačková hospoda. No takhle ale ty to tady ty hosti chodí, ale ty hosti chodí od tebe, to jsem tady řekl, že to jsou hosti od tebe. A teď mi vysvětli, když budeme zavírat o půlnoci, chceš mi říct, že ve 3 ráno tam nikdo nebude tancovat, jo? Ono ve 3 ráno, takhle, ta vyhláška to řeší jenom přes léto, já jsem nenavrhoval ani tak přísnou, navrhoval jsem jí mírnější, ale ta vyhláška řeší to, že oni tam prostě nebudou, jako městská policie dokáže ohlídat plus minus druhou do 12 hodin, mezi 10 a 12 to městská policie dokáže ohlídat, jsou to 2 hodiny, ale když z toho uděláš
do 3 do rána, třeba do 4, tak jako 6 hodin hlídat jednu hospodu, nebo dvě, anebo celé město, jako, to jedna hlídka neudělá. To prostě nejde. Proto město přikračuje k těmhletěm vyhláškám. No a dál. No, za mě stejně bordel bude, jako to, že my můžeme zavírat třeba v 10, ale prostě stejně ve 3 hodiny ráno, když bude někdo chtít nějaký s prominutím trouba, tak ti tam stejně bude řvát. To vůbec s hospodama nesouvisí. No to nevím, jestli je zrovna vyleze zbytečně. Ty ses třeba tady vyjádřil, že někde za barákem si někdo pouští muziku. Můžeš mi říct, jak já mám ovlivnit, aby si někdo někde za barákem nepouštěl muziku? Ale to je zase, ty jsi to nepochopil. No tam jde zase o to, nejde o tebe. Nejde. Ale ty jsi to takhle podal. No ano, já jsem jako... to podal tak, že jdou z té hospody, a pouštějí muziku z tvý hospody, buď na tvý předzahrádce tam leze, anebo venku a pouští si muziku. Ale tam nejde o to, že ty to máš ohlídat. Protože ty říkáš, že to má ohlídat město, tyto věci. Ne. Souhlasíš? Nebo kdo je má ohlídat jiný? No tak asi policie. No městská. A městská to je město. No. A město to nedokáže ohlídat tyhle ty věci, protože než zavoláš městskou, tak než někdo přijede, tak to chvíli trvá. Když tam přijdou takhle dva, tak v podstatě ty lidi se nevyspí, protože každý 2 hodiny jsou vzhůru, třeba řekněme. A proto města přistupují tyhle ty vyhlášky, protože to dokáže ohlídat to město. Na městu je ten pořádek veřejný. A pokud je tvoje hospoda, nech to, pokud je tvoje hospoda jediná v celém území, tady od stráže až po, já nevím, zákupy a všechno, jediná otevřená jakoby do 2, do 3 do rána, tak všichni sjíždějí se z celého až sem. Poněvadž po té, počkej, já se napiju. Poněvadž, jak jsem si přečetl tvůj Facebook, jak jsi to tam dal, tak jsem si koukal na ty příspěvky některých lidí. A musím říct, že z těch, já nevím, řekněme, 50-60 lidí, co tam psalo, protože pak se opakovaly ty příspěvky, ono tam bylo 200, ale jak se tam mluvilo, tak v podstatě ber tak 50-60 lidí, víc to nebylo, možná 50 jenom, tak pomalu, hejce, přes 10% těch lidí, možná ještě víc, spíš 15 až 20, vůbec nebylo z Mimoně a všichni pocházeli z okolí úplně jiného. A když si přečteš ty lidi do ostatní, tak z toho sídliště, tam psala teda jenom tvoje obsluha, pan jeden vedle, protože s tou jsme si dopisovali, ale jinak nikdo z těch lidí na sídlišti, co bydlí v okolí, plus mínus, já se nebavím, když vemu ten počet lidí, tak nikdo to neobhajoval tebe. Všichni obhajovali, všichni z okolí, z ostatních ulic, kde tedy tam nebydlej, tak to obhajovali. Ale tohle to neobhajovali tebe tentokrát. A ještě hodně cizáci se ptali v podstatě proč. Oni tam prostě přijedou všichni z okolí, to je ten problém. No, uprostřed sídliště můžeme mít názor na to, jaký chceš, já na to mám úplně názor, že uprostřed sídliště hospoda nemá být otevřená každý den, dokolika chce, protože tam bydlejí děti, chodí do školy, chodí tam lidi do práce, lidi se chtějí vyspat a bez urážky je to špatně postavený, ty hospody jsou uprostřed města. Teda uprostřed sídliště, ne uprostřed města. Říkám, nejde, no, já jsem dál. Tady původně nechtěl ani být kvůli jako té vyhlášce. Já si myslím, ať zavírají hospody třeba v 10, my se tomu podřídíme. Ale já teda osobně sám tvrdím, že to stejně ničemu nepomůže. Ale uvidíme, to se uvidí po první sezóně, třeba po druhé sezóně. Ano. Já osobně ale si myslím, že to vůbec nic nepřinese. Ale víš, co je problém tady v tom městě, že většina hospod 90% v podstatě zavírá v 10, v 11. Málo která hospoda jako má otevřeno díl tady. Když to vemu na Letný, tak má na Letný do 10. Ve městě ty Vietnamci a tyhle ty taky zavírají kolem půlnoci. Teďka už jako jediná hospoda, já nevím, jestli tady ten automaty, co tam mají, ta herna, jestli zavírá od Sineru jako, nebo od Sinetu jakoby později, já fakt jako nevím, ale o tý vůbec nevíme. Nemluvíš, Péťo, pravdu, ale to je jedno, to ukáže pak praxe. To když tak ukáže pravdu, praxe. Ty lidi byli okolo, oni to vědějí. Další právě teda, to se k tomu zase vracím, před Lenkou zvou lidi do 4 do rána. Tak mi řekni, my v téhle vyhlášce, která platila do teďka, zavíráme ve 2 hodiny. A ve 4, řekni mi, jak je teda možný, že ve 4 řve někdo před Lenkou. No to ti řeknu rovnou, protože... To jsem se koukal na kamery celý léto kvůli tomu. Vždycky jsem se koukal do tam, ale to není moc poznat. Tak oni si stoupnou. Oni nezvou ani tak před Lenkou, oni zvou přímo pod tvojí hospodou, pod tím přístřežkem. Tam stojí vždycky parta lidí, když se propustí jakoby z tvý hospody a mluví tam. Oni mluví, řvou na hlas, některý pískají, některý jenom mluví. A když jich tam mluví 10 těch lidí,
tak on jako se to tam odráží od těch stěn betonových a to máš jak normálně megafon. To ti říkám, no to je jako megafon. No. Takže to rozlíhá na všechny strany. A když jsou ještě chytřejší, tak si vlezou, vemou si, u tebe si koupí alkohol, že jo, nějaký pivo nebo něco, jdou si sednout klence na tu předzahrádku, protože to tam nesleduje kamera, od příštího roku to bude sledovat kamera, takže a tam prostě seděj a oni, hej, oni jako nemusí ani řvát, ale když jsi opilej, tak mluvíš hodně na hlas. Městská policie to ani řešit nemůže, pokud tam vyloženě neřve, jakoby, ale on mluví na hlas, některý řvou, některý jsou méně chytřejší, některý jakoby tam mluví extrémně na hlas. No a to je jako slyšet v tom sídlišti v noci. No já ti řeknu rovnou, že limit hlukovej na tyhle ty věci je 40 decibelů. No a měřil jsi ho někdy. No já ho někdy. Poslouchej mě, já ho nepotřebuji měřit, protože na to tabulka, na to je tabulka hygieny, jo, tu mám taky tady pro tebe připravenou. Já jsem viděl, že přijdeš, já jsem na tebe těšil. Tady mám tabulku hygieny, kde ji potřeby najdou, noční party, halloweeny, pouštění, přiznání. To musí přece někdo naměřit ten hluk, to nemusí. Nemusí, jo, ne, jo, takhle. Jo. Nemusí, protože třeba u tebe, když vemu třeba, jak jsi tam dělal tu halloween party, kterou tam nespíš dělat, čekej, to tady máme, tak je tady vyjádření hygieny, sdělení hygieny, jo, že to nemáš skladovat, že to tam nemůžeš dělat a proto ti nemůžou měřit, protože to tam nesmíš mít. No, to je tady napsaný přímo od nich. Takže tě měřit nemůžu, protože to tam nesmíš mít. Takže v podstatě to je jedno. Já jsem to ani neoznamoval tady to. A potom tady máme někde tu. A, no to je jedno, ten hluk já ti řeknu rovnou. Ten hluk je tak, že 40 decibelů je na noc. To je šum listí. Takže pokud začnou mluvit, tak dosahujou, jenom debata na sídlišti, tak dosahují asi 55 decibelů. No, a to je podle tabulek jako hygieny, to není podle mých tabulek. A takže v tu chvíli v podstatě se dopouštějí toho, že mluví nahlas a ruší noční klid. Já jsem minulý týden, právě po tom zastupitelstvu, jak jste tady mluvil o těch decibelech, tak jsem minulý týden udělal to, že jsem v 6 hodin ráno, když je na sídlišti totální ticho, jel do biliáru, rozcapil jsem všechny dveře, pustil jsem na plnou muziku, a u Vietnamce stáhl jsem si do telefonu aplikaci měření hluku a vstoupil jsem si k Vietnamcovi, což je ještě minimálně 50-60 metrů od tvýho baráku a u Vietnamce jsem naměřil sotva 40 decibelů. Sotva 40 decibelů u Vietnamce u baráku. Takže si myslím, že u tvýho paneláku bych v životě 40 decibelů nenaměřil. A to jsem extrémně, to jsem udělal extrém, který my v létě vůbec neděláme. No, ty mi pustíš Halloween. Já... Ne, nepustím ti Halloween. Pustím ti loňský rok, červen, kdy policisti tam dělali party a pouštěli to nahlas. Jo, aby si věděl, a protože Halloween není moc slyšet, jakoby, ten se slyší jako přes telefonu. Ne, to je, co pouštěli tvoji hosti z předzahrádky, aby se to tady všichni poslechli. Jo? A v kolik to bylo hodin? Bylo to až do 11. A proč na ně nepřijela policie? Přijela na ně policie, jo? Přijela, já jsem to přece oznámil, ne? Hele, tohle dělali tvoji kámoši. Takhle tam řvali. Já nic neslyším. Aha, tak znovu pro tebe. Hele, nezlob se na mě. To je jako všechno, jo? Aha, tak jo, tak já ti pustím ještě. Přes den, co tam pouštěli, ono totiž rušení je přes den, Peťo. Počkej. No a to je 40 decibelů. Ale to je přes den, to tam ještě ptáci řou do toho. No. Ale to tam bylo v noci, já ti nebudu nahrávat celý den, mě to je jedno. No. Takže tohle se tam děje v noci, s tvýma kámošima a policistama. Mě taky naproti sousedka, Peťo, mě naproti sousedka si taky namontovala do výše mých oken tepelný čerpadlo a mě ruší. Mě to ruší, já to slyším, ruší mě to, jenomže je to, no, můžete. Zkraťme to. Já bych tady, prosím vás, kdyby pan starosta nelhal, tak já bych tady vůbec nebyl. Zatím se prokažu, že mluvím pravdu. Já se domnívám, že víme všichni, o co jde. No. Všichni víme, že prostě to sídliště má problém s hlukem. Já opravdu vždy... Já neznám nikoho. Já neznám nikoho, já znám jenom pana krále, že má problém.
No, nás tak lidi to, na sídlišti... Já znám pár lidí taky, co má problém, ale neřekne ti to. No, takhle já neříkám, že všichni, ne, že všichni mi neřeknou, řeknou pravdu. Počkejme si na rozhodnutí ministerstva, jakmile přijde, pojďme se o tom znovu bavit. Jo. Dneska je to jenom tady prostě ukazování toho, kdo co řekl, kdo co neřekl, kde co bylo, kde co nebylo, jestli je to 40 decibel, není to 40 decibel. Ale bavíme se o ničem. Pane Špaček, pojďme to ukončit, počkejme na rozhodnutí vlastně toho ministerstva a pak se k tomu vraťme. Ale tak proč mě tady minulý zastupitelstvo pomlouvá? Prosím tě, řekni, v čem jsem lhal konečně už. A teď jsem ti prokázal, že ani jenom nelžu. Tak dál. Počkej, ale Bobine, řekni, co už jsem lhal, ať to ukončíme, protože ta debata je fakt o ničem teďka už. Zastupitelé mají nějakou svoji důstojnost a opravdu nechceme, prostě pořád okolo se tady bavíme o jedné věci. My zase nechceme, já jsem tady za lidi, který nechceme starostu, který lže a uráží lidi a zastrašuje. Proto já zastrašuju lidi, jo. Zastrašuješ a nás, povídej. Zastrašuješ no, nás. No povídej. Urážíš. Povídej. Urážíš povídej, nás. Čím jsem urazil někoho. No nicméně, další bod. No ne, tak A ty jsi byl na minulým zastupitelstvu. A to mě tady jako neurážel, jo? No tak se uklidni, Hošánku. Pane Špaček, uklidněte se. Celá Mimoň to ví, o kom mluvil, tak to... No tak, hele, uklidni se teďka, Bobine. Začni se chovat zase emocenech stranou svoje. Začni se chovat, jak máš, jinak to ukončím. No tak až se budeš ty chovat, jak se No já se chovám, Bobine, jinak to ukončím. Jde někdo kolem paneláků a nahází popelnice do parku. No, to je pravda. Co když ten někdo šel z Havaje ne, nebo nešel, oni byli chycený, dostali každý 2000 korun pokuty a otáhli to dolů ty popelnice do parku dál. Jo, šli, přiznali se. Šli z biliáru. No a i kdyby šli z biliáru. No šli z biliáru. Je to lež nebo není? Není. Dál. Co já mám společného s tím, že v parku někdo naháže? Ale to nemá cenu. Já dnešní zastupitelstvo ukončuju, protože pan Špaček tady povídá asi nějaký, nechce pokračovat dál ve své debatě. Myslím si, že tato debata už začíná opravdu... je úplně o ničím jiným. Počkáme na to, až rozhodne ministerstvo vnitra a já ukončuji dnešní zastupitelstvo. Děkuju, odebírám ti slovo, ukončuji dnešní debatu, protože se stala velká hádka zbytečná teďka už. A jsou tady emoce místo toho akorát. Já se chovám slušně, jsou toho místo emoce tady. Tak, děkuju za dnešní zastupitelstvo, ukončuju to.